Ahoj, jmenuji se Petr Karmazín, moje kvalifikace je sestra se specializovanou způsobilostí pro intenzivní péči a taktický paramedik. Praxi v urgentní medicíně mám něco kolem 20 let a na tomhle videu se budeme věnovat zajištění přístupu do žilního řečiště u pacienta v těch taktických podmínkách. Indikace k tomu, aby jsme zajišťovali ten přístup do cévního řečiště, v zásadě jsou podávání léků, podávání transfuze nebo nějakých náhradních roztoků, odebírání krve na nějaké vyšetření. Je to věc, která patří mimo samozřejmě care under fire, patří to do toho circulation, tam, kde už jsme v relativním bezpečí toho pacienta. A první, co si ukážeme a čím budeme začínat, je takový jednoduchý set pro zajištění průchodnosti, zajištění přístupu do cévního řečiště, který si jednotně popíšeme. A může ale nastat situace, kdy cévní řečiště je skolabovaný, což u těch traumatických pacientů, který mají hemorragický šok, samozřejmě se stává celkem často, a nebo nám ta situace nedovolí úplně zajišťovat přístup tady tou konvenční cestou, řekněme přímo do té žíly, tak máme možnost nepřímou, to znamená přes kostní dřeň, takzvaný intraoseální vstup, kde zase máme nějaké jednoduché pomůcky pro to zajištění velice rychlý a velice efektivní do toho cévního řečiště nepřímou cestou, a tím se ale budeme zabývat až na nějakém zase jiném videu. Takže pojďme se podívat na to, co obsahuje ten set pro IV kanulaci. Pro zajištění přístupu do cévního řečiště základní pomůcky jsou periferní žilní kanula, venózní turniket, žilní turniket, stříkačka, krytí na kanilu, dezinfekce na kůži, zalepení jehla pro natažení roztoku pro proplách a bezjehlový vstup, takzvaný klejv. Otázka, jakou zvolit velikost kanily, respektive průtok té kanily, závisí samozřejmě na tom důvodu, proč zavádíme ten periferní žilní přístup. Nicméně v těch taktických podmínkách se ve většině případů jedná o traumatické pacienty, kterých předpokládáme, že budeme podávat transfuzní přípravky, a proto se snažíme zajišťovat žilní přístup u těch dospělých pacientů těma většíma kanylama. To znamená, že minimum je 18G, to je ta zelená, ale lépe teda šedivá 16G nebo 14G oranžová. Pokud nelze, je vhodný za víc intraoseální přístup, který má velice dobrý průtok, nežli zavádět ty menší kanely, jako je modrá nebo žlutá. Není úplně výhodný pro dospělý pacienty, u kterých potřebujeme podávat nějaké transfuzní přípravky. Před zajištěním přístupu do cévního řečiště, pokud nám to taktická situace dovolí, si odezinfikujeme ruce a použijeme rukavice jako bariéru proti přenosu infekcí, pokud to samozřejmě je vůbec reálné. První, co uděláme, je, že použijeme venózní turniket na končetinu, kde předpokládáme, že budeme provádět kanilaci, a vyhmatáme vhodnou žílu na té končetině. Jelikož chceme zavádět kanily s vysokým průtokem, tak se nebojíme jít rovnou do těch žil v kubitě, protože potřebujeme opravdu spolehlivou velkou kanilu. To je zásadní věc. Jelikož já si pouze zajišťuji přístup do cévního řečiště, v tuhle chvíli nepotřebuji podávat žádné roztoky, tak už si rovnou během toho, co mám zaškrcenou tu končetinu, připravím proplach. S izolačním roztokem.
použiju dezinfekci. Zatímco dezinfekce působí, připravím si samotnou kanilu. Krytí na kanilu. Zajištění kanily. A nakonec bezjehlový vstup, kterým zajistím permanentní přístup do cévního řečiště. Pokud je pacient při vědomí, tak budu informovat o tom, co budu provádět, že budu zajišťovat teda přístup, že to píchne, nějak to nezpůsobuje nějaké zásadní problémy, naleznu si žílu, zafixuju si tu žílu a provádím venepunkci, to znamená propíchnutí té žíly a zavedení toho katetru. Tak, vidím, že se mi naplnila komůra. Komůrka v kanile, to znamená, že jsem v žíle, zavádím katetr po té jehle, takzvané mandrénu, povoluju venózní turniket a jelikož v tuhle chvíli neprovádím žádný odběr, nenapojuju to na žádnou infuzi, tak pouze zajistím flexilu tím bezjehlovým vstupem. Chytím si, může trošku vytýkat krev. A tady vidím, že se krásně žíle propláchnu. Mám zajištěný přístup do cévního řečiště. Tak, flexilu a okolí otřu. A zafixuju. V tuto chvíli mám zajištěný přístup do cévního řečiště, který můžu teda používat pro podávání léků, podávání transfuzí, podávání infuzí. Nesmíme zapomenout na to, že veškerý materiál, který jsme použili, musíme si zbalit a odníst s sebou, nikdy ho nenecháváme. Tak, dneska jsme si ukázali, jak zajistit přístup do cévního řečiště pomocí intravenózní kanily. Nezapomeňte, kam tady ta skills patří, nepatří to do Care Under Fire. V žádném případě nejdřív řešíte masivní zemní krvácení, zajištění průchodnosti dýchacích cest, respiraci a potom se můžeme za určitých podmínek bavit o tom, že zajišťujeme přístup do cévního řečiště. To je vždycky zásadní věc. A příště nás čeká provedení vyšetření krevní skupiny.